Kde jsi sehnal basu? Jsem si ji vzal. Aha, jasně, nedošlo, že mám co dělat s metlou 2.0, ty vole, že jakmile je pokolávat se. Kámo! Tak všichni vstanou, ty vole, kámo! Všichni vstanou doslova v 10:30 dopoledne, zatímco já, ty vole, spím až do 3, protože jdu spát jako poslední. A normálně se probudím, být vybílený, všechno, co mělo nějakou hodnotu, tak zmizelo, stejně jako všichni moji kamarádi. Jediný, co tam zůstalo, byl bordel jak prase. Normálně... A když tam měl ty vole ty mladý kluky, ne? Ty měli uklízet do píči. Jasně, když jsou mladý, tak mají makat. Ne, nejdu, stěhuji si sám. Ty si stěhuješ jídlo, já už jsem přestěhovaný, ty idiote. Tak. A prdel poznáš předověk. Myslím, že tahle mapa by se neměla jmenovat Kevin 2, ale Bratr 2 LULV. Super Bowl. Co bude hrát? Myslím, že kvůli koroně ty vole takovýhle velký eventy nemůžou být. Co to hraje? Tam v Americe hrajou americký fotbal. Tak ale ty vole, no jako budou reklamy aspoň dobrý. Toho panáka jsme si nedali, nebo já už jsem ho vypil. Ty už ho vypil, no tak samozřejmě tady na tajňačku si to pije. Ale hovno ty vole, já jsem jenom zapomněl ti říct. Se ti omluvuju, no ty vole. Jako Super Bowl je dobrý, no, ale píčo, kdyby je další velký event ve Fortniteu, rád, jo? Jako říct? Okej. Jdu na tu sudou. Jo. Bude Fall Guys. Fall Guys bude jenom za 9000 korun dono, sorry. Sorry chat, ale prostě... Jednorázový. No jasný, sorry, ale prostě Fall Guys jinak už nehraju. Mrkev, jdu dělat. Já, udělej tu další. Já jdu dělat šrimpa. Uní ty kokot jeden! Fakt normálně, jdeme. Jsem tak frustrován. Tak, tohle je ready. Tohle jde na talíř. Já jdu udělat ještě a je to dýško, kdy bude 1.6. Příští týden o 10 000 za každýho, takže o 40 000 korun pojedem. Dělám i tu další mrkev, jo? Jasný. Však já ti rozumím, ty jeden kluku. Já udělám tu rybu. Když máš ready, já ti odevzdám. Jsem tak hodný. Jo, odevzdá mi tuhle. Ty pičo, těsný. Tak, já jdu dělat talíře, protože jich se nám tady už nakupilo dost. Dobře, já zatím nakrájím dvě ryby. Jo, ty už tady jednu děláš. Tak ti tu druhou. Na prdel poznáš předobě. Jakmile Babiš zjistí, že si nezdanil svůj zisk z kryptoměn, tak se budeš stěhovat smiley z prostředníček. Prosím tě, teď se mi ještě ani nevytáhnu, tak jak to asi mám danit, ty kokot. Se vytahuje, až když to vytáhneš, tak zdaníš ten profit, ty troubo. Jo, já jdu pro tu druhou rybu. Už je dánové, jenom jsem talíř, už to uvařil. Jo, já vím. Já jsem dobře! Jdu dělat mrkev. Jo, já jdu dát pytle. Tak, moukarka. Já, ty udělej mrkev a udělám šrimp. Dobře. Kde je šrimp, kurva? Je tady. Sorry. Hodím to do hrnce. Ne! Tam jde ten šrimp nejdřív. Jo, aha, maso je až po něm. Já jdu umej další. Jo, umej talíře. Kurva, jak to, že se jich tolik posralo? Tak hele! No to je to. Zbytečně bohatý zmrde! Proč daní, jde to i bez toho? Protože nechci jít do vězení. Já nechci jít do vězení, aby mi... Co se dělá, krevet? Aby mi natrhli prdel. Já ho naposledy nevytáhnu před 8 měsíci a slyšel jsem, že teď budu mít naopak úlevy na daních a grilly. Teď čurák debilní. Haukere, ty jsi fakt koko. A co ještě potřebujeme? Jo, rybu, to tam zajebej. A mrkev. Jdu nakrájet tu mrkev. Jo. To jídlo, jo, je tam hotový. Jo, jdu pro něj. Stíhám. Vem to! Ta ryba je taky hotová. Jo, vím o tom.
všechno, co stihneme. Ty vole. Jo, máme to. Máme to o jeden bod. Myslím. Ne, dobrý, o dost víc. Nice chat, easy peasy. 201 bod. Kurva, my jsme tak dobrý, že? Haukere, díky za 69, já ho naposledy nevytáhnu před 8 měsíci, dobře no, chat. Marku, díky za tier 3. Resub, 21. měsíc, díky moc, bráško. Jako 21. měsíc resubuje tier 3, jo? No, tak jako ne, ale tak já nevím, jak dlouho má tier 3, to tam neukazuje, ale ukazuje se to, že má 21 měsíců suba. Kolik z toho byl tier 3 a kolik z toho tier 1, tak to už tam neukazuje, a to je jedno. Nemůžeš lidi soudit jenom podle toho, kolik ti dávají peněz, ráno? Já se jenom ptal. Jo, jasný, v pohodě. Chill, dobře. Je, Tony Salieri, vítám vás. Chat, mám otázku na tělo, chat. Mám vzít, chat, raid promo. Hail to the king. Mám vzít raid promo za 300 000 korun, chat. Máte mě rádi natolik, že mi přejete 300 000 korun za dva streamy, který ještě dropnu někde mimo main time, někde odpoledne nebo pozdě v noci. Už si hrál horší věci zadarmo. Já vím, že furt mi budeš připomínat ten Fortnite zadarmo, který jsem hrál asi dvakrát. Ok, a mám k tomu vzít ještě Shakes and Fidži, což je dalších 200k, easy clap. Ne, dělám si prdel, chat, já nevím, kolik za to dávají, my jsme to ještě neřešili s Metlou. Ty pičo, Forsen fakt hraje, first playthrough Demon's Souls. Co to zas má za postavu? Jedna, ale dívat se nebudu. Okej, okay, to je fair. Jo, a zaplať to modům. Rovnou dej i maty. Tak jo, tak pak to dáme všechno do kasína. Ne, já pak udělám live streamování ceny bitcoinu a investice. Za prdel pozná středověk. Vezmi raid i shakes, buď to bude promo nebo day off, takže. Ty jsi koko. Dej modům část bitcoinu. Hail to the king, baby. To asi ne, no. Shakes and Fidget je nejlepší hra. No, jako jo, ale je to hra roku, chat? Jako, kolik ocenění hra roku to má, chat, Shakes and Fidget. Zahraj to, ale giftni 300 subs. OK, beru. Chat. Bude moje raid promo lepší než to, co právě teď mám na hlavní stránce, když jdu na Facebook. Tohle promo. Tohle mi doslova právě teď vyjelo. Asi jo. Vole, asi jo. Kolik ocení má Doom Eternal? Chat, držte píču. Klasický toxic chat. Proč máš reklamu na auto, když nemáš řidičák? Hej, chat. Nedělám si prdel. Celý leden. Mám na Facebooku. Každý jeden refresh na hlavní stránce mám reklamu. Kup tohle sto přítelkyni a zblázní se. Reklamu na krystalový růže, na nějaký obrovský medvídky, na nějaký pukety, na nějaký bukety, na bomboniéry, na čperky a prostě fakt celý leden, když doslova ve svým facebookovým bio mám nezadaný. Každý post, kup své přítelkyni tohle a bude tě milovat. A já říkám, komu do píči? Kup to Radovanovi. Ráďo? Já jsem to slyšel, nechci žádný růže. A co chceš? Já chci teďka dát další level. A okej, okay, to ti můžu splnit. Tady si dal jenom 386, to ani není na 3 hvězdičky, ty lůzre. No. Já jsem nedával všude 3 hvězdičky. Do píč, já dělám to druhý. Ne, ty mi to budeš muset házet. Jo. Smaží se houba, smaží se maso, teď mi hoď dvakrát pastu. Jo, ještě s tím musím házet tadyto. Ty vole! Víc to házej, tvrdějš.
Oh jo, Daddy, hoď to po mně. Váze, spadnul ty vole! Ty jsi debil, to je kokot. Za to nedostaneme bonusy teďko v práci. To je zranění, zranění, ty vole, to zaměstnavatel nechce řešit. Kámo, kde je ten výdej? Jo, já to musím dát tobě a ty to musíš dát do výdeje, rozumíš mi? Ty krávo, vidím to. Je to úplně hard, jak kokot, no. To je funny mapa, akorát není tak funny, když u ní budeš rageovat. OK, příště ti dovezu maso, ještě mi hoď jedno maso. Díky, bráško. Já ti ještě budu muset poslat špinavý talíře, totiž. Raid Shadow Legends je jedním z nejambicióznějších RPG projektů roku 2021, který změní celý váš život. Stačí jo. Se podívat na úroveň podrobností těchto postav, jo. Pokud použijete tady máš jídla a dej tam ve správném pořadí, jo. 50 000 stříbrnými, stahujte nyní, je to free tryhard. A pošli mi špinavý talíře, jestli je tam budeš mít. Co? No ještě ne, no. Jo, jeden čistý mi pošli, tak. Pěkná práce. Nic jsem jich tady neměl. Jenom pohodě, tady. Chill, můj homesy. Do prdele, já jsem fakt kokot retardovaný. Co je první, houby. Tady máš houby. No, já si ho tady můžu jako udělat, ale to je asi tak všechno, co můžu udělat. Ha? Nejsem kokot? Já tohle vyhodím. Kurva, talíře jsem ti nedal. No, aaa, to je unlucky. No. To je velká chyba. To je velká chyba, měl by se stydět, ty špíno. Mám tady ready dvě jídla, akorát na ně potřebuju talíře. Další už nepotřebuju, potřebuju ty talíře. Teďko se postarej o to, abys mi dal talíře, na to na zbytek mrdej. A všechny mi dej, všechny tři tam nalož. Jo! Jo, loadni to tam, Derry. Nice. Teďko ti pojedu zpátky. Úžasný snacky. A to je... Já jsem kokot, ty vole. Už jedou, ty vole. Už jedou. Tak, počkej, potřebuju maso s tímhle. Nevím, co to maso stihneme. Pasta s houbama. Musíš to stihnout, píčo, závisí na tom osud našeho successu. Hail to the king, baby. Kurva, kolik mi tady to házíš do prdele, když jsou posledních 10 sekund, jsi magor? No, najep to tam. 486, kámo, já myslím, že to máme. Tak ještě si pro tu prdel skočím. Jo, zabij se. Nice. Ty vole, my jsme tak dobrý. Jak jste to udělali, že hrajete spolu, i když jste každý na jiném PC? Internet! Dobrá práce, Ráďo, opět tři hvězdičky, jsi bůh. Taky ti musím pogratulovat. No. Jako dal bych si panáka, ale... Máme čas, ale pravidla jsou jasný, viď? Je teprve půl desátý, ne asi, a jdeme na další mapu. Já se jdu vyčurat ještě. Běž vychřít další kámen. Co je to internet? Je mi 87, vysvětlíš mi to? To je to místo, kde prostě a jednoduše zoomeři ubíraj nás boomery na Wall Street tu, protože tam furt dává nějaký retardovaný cooly na sásky. Stále čekám na akcie. Den, kdy Vojta zahraje svoje slibované hry, Stalin Subway, ne. Minecraft, ne. Subnautica, okay. Dál nevím, zbytek ne. Byly mrtky. No. Co je to zoomer a boomer? Nevím. Hail to the king, baby. Lze zvýšit upload internetu, et agraelus? No. Jo, když si koupíš lepší. Tak jsem tu. Já, ok, to je dobře. Zoomer, boomer a humor. No. 2-4, jsi ready? Jo. 660 musíme dát. Oh, ale ne, burrito.
OK, tortilla, přidej rejži a potom kuře, maso nebo houby. Fuj! Burrito s rejží, hyperdanová videohra. Král, tak já jdu dělat... Tady je jedinej most, kde to je pro... Já jdu dělat tu druhý, jo? Dobře. A musíš si tady vzít rejži. Jo, tak... Ty jsi dement, ty jsi prostě blbec. Kde je Radovan? Kamu doslova tady celou dobu mluví, ty stupidní idiote. Doslova jsem zrovna spadnul. Doslova tady prostě nezavře hubu. Kde se krájí? Jo, tady. Kde? První reži si beru. Nejsi právě, nemáš právo říkat Dance Game na jakékoliv jídlo. Neschodil ty vole. Neschodil jsem tě, nesváděj svoje neúspěchy na ostatní rádio. To dělají slabové. Kámo, já tě zbiju. Kdo je ten druhý týpek? To je můj bratr, se kterým teďko hraju, to nepoznáš po hlase? Ty píčo, mám se spadnul, úplně mě trefilo tvoje maso. Mně nevadí, když mě trefí tvoje maso, jestli víš, o čem mluvím. Jo. Prostě jenom jo. Absolutně, ty vole, bez odezvy. Proč je váš šéf vlastně ten týpek z Indie, co se přesunul přes celou zemi jako onen prodavač? Ty blbečku, špatná objednávka! Jak jsi to tam dal, ty kokot? Ty jsi to posral. Já jsem to tam zapomněl dát to burrito na to ještě. Ty jsi idiot, fakt normálně, já se stydím za tebe. Ty vole, Polrecha na tebe, ty líná svině. Už bych tě hnal, hajzle. Takhle to nerozjedeme, ty... Oh, okej. Okay. Odpoj ten gamepad, jestli takhle hraješ i tu Fifu, jak se nedějím, že jsi staknutý a potřebuješ furt kartičky. Jo, Subnautica by byla zajímavá tady, ale furt čekám na to Bugsnax. Taková mrtka, ty vole, taková rána nožem dozad, tady tohle byla. Počkej, já to jenom odstavím, tady, jo, dej se tam. Chat gaspuje. Ne, Vojto, to nemůžeš. Ser na vaření a vem to zlato, Trihard 7. Chat, to se klasicky... Ty vole, to na to nedalo. Tak to seber, tady to vrchní. Aha. To mám už, vole, dobrý, tady to máš ready. Čili klasicky se dáváte černošské emote, když se děje něco nelegálního, vy rasisti pojebaní, doufám, že Twitch odstraní ten tryhard, aby rasisti jako vy ho nemohli zneužívat. Jsem znechucen vaším chováním. Že je tam hotová vola. Rasisti jsou fakt všude! Teď si ještě musím mít nádobí, já jdu mít nádobí. Je, je. Dělá se tady houba, jo, je hotová. Já, hele, u tebe doma se vždycky dělají houby. Ještě do toho hoď tu... Já už jdu, neboj. Já tu hru nechápu. Čo jsem spadl? Tak jsi dement, no, jako co ti na to mám říct, kámo. Prostě doslova hra, kde musíš vařit a ty to nechápeš. Ty nechápeš doslova základní lidskou funkci. Připravování si jídla. Dobrý, no. To je každýho věc, jestli je rasista. Tech. No co jako... Já to odstavím. Nice. Hail to the king, baby. Dá to jídlo. Já to jdu dát, neboj. No tak tady máš hlavně vole talíř s rejží, jo? Chill, Karle. A teď jsem se ztratil, já jdu dělat houby. Houby jsou hotové, houby se dělají. No ale to jsou jenom jedny, potřebuješ ještě druhý, more. A proč tady tohle starý, že tu visí? Když se má vařit. Dej tam burrito a udělej to. Já jdu umejt nádobí, ty to tam naskládej. Sundej tu rejži. Dobrý, tady mám jedno. To je druhý. Haha, to je blbeček, co jsi právě spadnul. Ty jsi ale fakt jako... Já když koukám jinak. Rádio, jsi hloupý? Nebo to jenom hraješ? Ty celý život předstíráš. Jsou retardaci, jak k tomu pak lidi přijdou? 730, pojď mi, pojď mi! Ještě maso. Tady máš talíř. Let's go! Já to dodělám, já to zvládnu. Jo, tady máš to burrito ještě na to. Jo, jo. Nech to tam. Jsme tam, 820 to by mělo stačit.
Vaše postavy mají bílý čepice, snad to není rasistický? Není, proč by bylo? Ty hledáš rasismus, co zase všude? Proč jdeš takový hovna, dej tam Fortnite? Moc permaban, to je z toho cápka, díky. Hail to the king, baby. Animale, díky za 29 měsíců, děkuju. Gaširaki, díky za 18, Imuko, díky za 69. Ty vole, už to začíná trošku fungovat, ten alkohol, kámo. Jo. Já nevím, jestli budu dát ještě další panáky, já nechci se ožrat. Ježíš, klasická výmluva. Kámo, ale ty vole, mě pak, víš co, mi pak bude blbě, já zítra mám důležité věci na práci, já musím... Teď je neděle. No a kámo, a myslíš si, že mě to zajímá? Já jsem podnikatel. Nic důležitý. Kámo, já tady budu mít paní uklízečky, to je první věc. A hlavně musím udělat, ty vole, ještě daně. A pak musím streamovat, chápeš? Týho se neděje v neděli. No to vyplo zase. Já se musím připojit. Jo, tak já jdu do menu. Hlavně schovej body pillow, prosím tě. Elon Musk je první trilionář na světě. No tak ať tweetne, že kupuje Bitcoin, já potřebuju, aby to stouplo. Nech to udělat daňovou poradkyni. Kámo. Zkus mě znovu pozvat, prosím. Na co máš uklízečky XD? OK, Fanto. Tohle to pro tebe bude pravděpodobně úplně game changing tyhle informace, ale mám je na to, aby mi uklidili. Já vím, je to prostě úplně šílený svět, ve kterém si žijeme. Jo, já tě jdu pozvat, neboj, počkej. Tyve, kde je ta tvoje opičí profilovka? Tady, pozvat. Co takhle si uklidit sám? Na to nemám čas, ty vole! Ježišmarja, chat, vy vůbec nerozumíte, jak funguje svět bohatých. Jste milionář, rovná se, doslova nic neděláte sami. Prostě jenom spíte a vyděláváte další miliony, to je celý. Keď si koupíš RTX 3080 preto, aby si mohl hrát Overcooked? Ne, jenom jsi retardovaný, za prvý jsem jí dostal, za druhý tohle z toho, hraju se s mým dobrým kamarádem. Půjdeme do VR chatu a povíš, co tě trápí? Ty, to bych docela dal, VR chat. Můžem? Můžem. Alright. Jaké Trihard variace vás napadnou, chat? Mě Trihard mor, Trihard hashtag kradu. OK, a nikdy dost. Nesubnul není to ani půl hodiny, co zmachroval, že dá 4 na jednou. Vždyť bych klidně dal, a co jako? A teďka jsme během... posledních 3 minut řek, že už to začíná fungovat, že už nedáš panáka. Jo, ale tak to jsem říkal schválně, že jo, aby někdo poslal 500 a řekl, napij se lol. Ty vůbec, Ráďo, ty jsi ještě tak mladý v té streamovací hře. Vybereš si ten safe slot v té hře, nebo tam mám dojet a střískat tě? Soráč, už jsem ho radši vybral. Kdo se vymluváš jenom? Kdo se bojí, ty kokot? Kdo se bojí? OK, chat, jdu dá panáka jen tak, protože mě serete. Ráďo, jaký je tvůj názor na Pokimane? Ani neznám. Leje tam vodu, chat, 5 vykřičníků. To je voda, jo, ty idiote. Fakt normálně. Tak. Za prdel pozná středověk. O Bitcoinu už tweetnul, tak ať tweetne o Etheru, ten mám, Bitcoin mi je u prdele. Nebo ať tweetne o Dogecoinu. Ne. Můžem? Jo, můžem. Já už jsem se napil, tak jdem. Ten internet už se ti spravil, nebo ještě ne? Vždyť můj internet je v pohodě. No jak jsi stahoval vždycky, nebo ne vždycky, jak jsi stahoval větší množství, tak si říkal... Jo, no to jo, no to není furt spravený, ale tak to je, ty vole, já nevím kvůli čemu. To jsme ještě nezjistili, my jsme nenašli ten problém jsme nediagnostikovali.
jenom panáka, ne celou láhev. Čet, celou láhev vypiju jedině za 100 000 jednorázový donosory, jako. Ale prostě jsou já nějaký pravidla. Ale já tady dám dvakrát rejžu, boomit nádobí a ty jsi koko, fakt normálně. Tři. Já udělám tu druhou objednávku, jo? Si udělej tu první. Dobře. Ne, kam mi to ujíždíš? Ne, prosím, neujíždějte mi. Tady ty vole si najebu tu tortilku, ty pičo. Ukaž mi to maso. Kde? Tady. Boom. OK, já mám hotovo, jsi ready? Dobrý, mám to, díčko získáno. Teď jdu na to maso. Ty schodil, ty debil. Já tě neschodil, kámo, kurva fix. Přestaň svoje neúspěchy schvádět na jiný. Máš to drtit, máš tvrději šmačkat ten alt, aby si schodil ty mě. Vidíš? That's the spirit. Schodil lol, chat, jenomže, jako, tím, že napíšete lol na konec zprávy, to neudělá tu zprávu pravdivou, sorry, jako chat. Já to chápu, že jste mileniálové a přijde vám to jako funny. A že jako instantně máte pravdu, ale nemáte, no. To je z toho říš už teď. Je výzkum, že jo? Já budu dělat ty masa prostě. Dobře, tak si udělej maso, mě to je jedno. Ne, jakože budu dělat ty masa. Jo, v pohodě, já tě nehejtím za to. Ty vole, já ti to říkám, jsme kurva v kuchyni. Nemůžeš mi říct na to, že když ti řeknu, že ti začnu říkat, že budu dělat masa. Já tě nejedním, ty vole, v pohodě, dělej si masa, ty vole, bez problému. Co ti jebe? Nemůžeš mi říct, že tě nejedím za to, že dělám maso, co ti jebe? Ty jsi takový čurák, kámo. Ty jsi fakt prostě kokot. Ví vole, dělej si kurva d***. Já to jebu, ty vole. Smažím maso, ty vole, dělám co můžu. Já se fakt do píči. Třem rejží, počkej. Kurva, projebali jsme objednávku, to je v píči, no. Ty vole. Teď nás lidi vyhejtěj jak prase, ty vole, za tohle. Doslova už píšou na Twitter a dávají nám špatný recenze na Google, ty vole. Protože tady někdo vole se sere do masa. Do prdele, kde mám ten talíř? Na rejži, že jo? Jestli mě schodíš, tak jsi doslova Hitler týhle videohry. Já jdu mít nádobí radši, ty vole. Okej. Okay. Maso se ti dělaj. Jo, ti jo, jo, já to vidím. Hoře, vole, hotový. Jo, ježiš. Dole. No, když kurva, tak snad ty, asi ty vole. Píčo. No tak ty jsi fakt totální kokot. No už to tady chytlo, vole. No ale to nebylo moje. A už to hoří, kde je hasičák, tady? Nehoří, jo takhle, no. No, no ty pičo, to uhas, jinak jsme mrtví. Koukej se snažit trošku v té hře. Ty jsi mrtka, pak já bych tě kopnul do břicha, ty vole. Ne, tam ne, tam mám ledinový kámen. Ty vole, a? Skoro, kámo, kdyby si neposral tu svou objednávku, tak to máme na 3 hvězdičky. Já bych tě tak skopal teďka. Nemůžeš vyhrožovat, nemůžeš vyhrožovat fyzickým násilím, okej? Okay? To je prostě, no, to už je proti TOS. No, hlavně no. Nevá, reset. Okej, okay, tak ty budeš dělat masa a já budu dělat rejži. Já budu dělat masa a mít nádobí. Okej, okay, okej, okay. No a tak co budu dělat já, ty bo to mám hovno na práci. Jo, tak to chci vidět ty, čuráku. Tohle je doslova nejvtipnější stream měsíce, chat, proč se nesmějete? KURVA! Jestli nedostanu teď celý spam, celý chat, jenom XDčka, tak doslova vypínám tady ten stream, teď hned. Ale maso z... neplejt vám. No, to ne, no. Já jdu pro burita ještě. Jo, ty kokot, ty vole. Dělám si srandu, ve skutečnosti bych ho nevypnul, i kdyby tady nebyly XDčka. Tak. Co tady máš dobrýho pro mě, padavané? Jo, díky. Tak, to si strč do prdele. Já jdu mít nádobí. Okay. Kurvočkej, tady si dám. Jednu rejžu.
druhou rageu. Zase je milej, překročil půl promile. Chat, vy doslova děláte, jak kdybych na vás byl hodnej, jenom když jsem opilej nebo dostávám hodně peněz. Fakt normálně, vy jste takový hejteři. Tak, masíčko. Tortilka. Kde jsem tu nechal tu jídlo? Jo, tady je. Kurva, proč to nejde? Dobrý. Kámo, teď to úplně slejujeme do píči. Teď ti garantuju, Ráďo, že máme 3 hvězdičky v kapse. Ta prdel pozná středověk. Stejně hrajete hru o vaření jen z přesvědčení, že ženy patří do kuchyně. Co to bylo za dono? Radovane, myslíš si, že ženský patří do kuchyně? Tak jako když se to tak v rodině nastaví, tak jo. Kuře, maso, kuře. Kuře, maso, kuře, ještě maso jedno. Teď tam naložím tu objednávku. Už jdu. Ty vole, tohle fakt funguje tady ta technika. Ní záčku. No, tak jako... Do prdele! Potřebuješ teďka maso, že jo? Jo, ne, kuře tam jedno mám. Takže maso. Ať se Vojta ožere do hoven a řekne nám o bazéně, prejge. Čet, vy se modlíte doslova za to, abych já si ničil své zdraví a opil se jako prase. Je vám jako, cítíte se dobře? Přijde vám to jako vtipný? Ty ve, stihl jsem to. Nice, to mi dej. Tak. Důmejt nárobí. Už nestihnem, ty vole. No, i když. Pojď ten jeden talíř si umej. Jednu rejžu, jo. Umej si jeden talíř. Vždyť už ho meju, ty vole. Tady máš pak hotový kuře. To stihneš. Chci jo, prosím, talíř, já v klidu, já to mám pod kontrolou, more. Dobře. Čum na ty switche, jaký tady dávám. Bum, bum, bum. Ty vole, já jsem tak rychlej. Je to tam, ty vole, je to tam. Já jsem rychlej, ty vole, jak Somálec se stravenkou. A to je rychle. Ty vole, kámo, 800 na levelu, který potřebuje 4 kila. Já potřebuji víc pít. Dokud se neopiješ, že bude i roller stream ze sanitky, tak no balls. Chat, podle mě, ty vole. Fakt jako vy vyžadujete content, který už je trošku přes čáru. Boj, ze záchytky. To jsou nějaký krystaly, ty vytěžíme jak v Minecraftu. Musíš mě zase pozvat do hry. Jasný, už letí pozvánka. To mě teďka, já nevím, co jsem v karanténě, tak mi nějak blbne internet. Aha, takže až jsem... takhle jako je ta vládní konspirace, jo. Jo. Že je do karantény a zároveň ti odpojí internet, aby si nemohl trashtalkovat vládu na netu. Ne, tak ne, spíš jako čas od času to zakolísá. No to může Bill Gates, kámo, protože ti během kontroly na koronu ti do nosu zavedou čip od Billa Gatese, který pak ruší internetový signály a místo toho ti přivádí 5G do domu. A musíš koupit šungit a dát to do pyramid okolo svýho lakasa. Tak, let's go. First try, ok? 740, je, easy peasy. Jedeme zase první objednávku, druhou. No, uvidíme na mapě. Burger, ty píčo. Takže bulka, maso, opečená mňamka a potom buď lettuce, tomato, anebo šeze. Jasný. Kurva, tady budem dělat jenom burgery, jak na to koukám. Jo. No tak to si. Dělej maso. Je. Počkej, já tady na talíře dám ty bulky, protože ty můžou být na všech talířech, rozumíš? A tam už pak budeš dát jenom ty ingredience. Musíš mi dát maso, já musím krájet. Jo takhle, a tak on se to bude otáčet, že jo, takže. Tady si ho vem. A tady si vem ještě sýr. Ten tam jenom přidáš. Já potřebuji ještě maso, vole. No tak kurva, tak si jenom si... Řekni si.
Do prdele, teď jsem tady zavřený. Mámím si to. Teď tě dělám všechno, vole. No děláš, no. Až bude to maso hotový, dej tam ten burger, jo? Já. Tady ho. Ty, odnes to, vole. Ale nejdřív máme být ta sírová objednávka, my to neděláme v pořadí. Opeč bůlku, ty kokot? Ne, to nemusíš, to je jenom když tam je ikonka, že to má být opečený. Maso máš hotový. Jo. Bůlka se nemusí péct v této epizodě. To vole. Jo, ty. Cože? Jo. Tady to můžeš podníst. Ne, ještě sír. A budeš muset udělat pravděpodobně nějaký nádobí, ty prase jedno. Neopečená bůlka Danielovo videohraní. No, čet, jako no, prostě. A teď jsem měl zůstat, no a teď ale... jsme v píči. No, a proč? Protože jsi prostě trouba, no. Jen tady choď ze strany na stranu, já to tady odmakám, neboj. Já jsem zapomněl, co mám dělat. No jasně, nechám sír na jediném prkínku, který je volný. Jsou dej ty masa, obě dvě. Počkej, já musím proběhnout. Ha, já jsem to prošel, lol. Ono to jde projít spodem, kámo. Počkej, potřebuju ten talíř. Ty vole, ale ty já jsem u toho spadnul. Ten nejsi tak akrobatický a krásný jako já, čum. No nic popravdě, dokud nebudeš jeden z bitcoinových piu. Talíře, housky, síry, vole. Talíře, housky, síry. Máme tři masa hotový, ale nic k tomu. No, tak kurva, jsem se tam zavřel. No. Jo, tak já, no, talíře můžeš vzít, vole. Nemůžu. No můžu jako, ale. Jako nemůžeš, jo. Ne, nemůžu. Jo, můžu. Já tady máš housky. Jo, můžu. Jde mi to jenom dej. Jo, počkej. To je ready burger. Boom. Tady je druhá. Lepčík. Zdraví. Dík. To je další. To je 360. Je maso. No scope XD. Potřebuji talíř na tohle maso. No. Pěkná práce. Chci dej panovičku sem. Ještě potřebuji boom, potřebuji bůlku. Talíř je špinavý, sem hoď. Jo, ale bůlku, bacha, tady si to peče. A talíř je špinavý, sem vem. Nice. Tady mám burger ready, to go. Tak, teďka potřebuji bůlku, kurva, ty potřebuješ bůlku. Tady tohle. Maso udělej, maso jo, udělej. Počkej. Tady les ten dones, ten je hotovej. Jo. Boom, už se to peče, gadžo. Tak. Tady les to, tady to si zbulkuj. Tady to si jaký zbulkuj. Tak. Kurva, fix. Já mám bulku mezi nohama, XD. To není moc XD situace. Tady to odnes. Jo. Ty vole, maso musíme dělat. Na jedno. Jo. Druhý. Tu už hrajete tam na level 30 minut? Jak 30 minut zbláznil ses? Jsi úplně mimo, kámo. Sýr. Jeden jenom. Jo. Tady ty housky. Ne! Ne, ty vole, mi to neodnesem teďka. Musím počkat na další switch, no. To stíháme, já to tam odnesu, ty vole, ještě bude jedna dováška. Počkej, až se to otočí. Vem si ten talíř do ruky zrovna, vem si ten talíř. Jo. Dělej! To je mrtka, ty vole. Ta sračka se prostě netočí, ty vole. On se točí! On se točí! Slabý, no. A tak já vždycky zůstanu ve spodní části obrazovky. A ty vždycky zůstaneš ve vrchní, co ty na to? Jo. Cool, tak znova. Vitory, díky za 100 bitů, Stressproofe, díky za 16 tisíců, Šídlo, díky za 69, Argules, díky za půl roku, Mickey, díky za 11. Já si jdu dát dalšího panáka, kámo, já si jdu střískat, já na to jebu. OK, tam si taky. Hoď mi sem ty masa hnedka. Je. Dvě stačí, ne?
chcem ty máš cheese. Jo, tak sír, sorry. Počkej, já ti tady dám na všechny tady zase bulky. Ty nemusí být opečený, takže nic neřešíme. Ty můžou být na talířích, jak nic. Takže ty nebudeš dělat nic, Radovan všechno. Dobře, tak já zůstanu nahoře, chat. Prostě chat, to se má problém. Já mám zůstat nahoře. Já mám zůstat nahoře, si říkal. Kam? Já jsem fakt retardovaný. Počkej, restartem to. Ne, ale mě, ne, ale sorry, mě prostě vykolejil chat, protože oni napsali. Já čekal, se Radovan, tak jsem říkal, že tak já půjdu nahoru, ty vole, a ty, tak já jdu taky nahoru. No a zhruba dva jsme pak nahoře a nikdo ty nemůže donést. Ne, chat klasicky do toho se kecá, chápeš to? Normálně já bych je zabanoval všechny moc, dejte permaban každému, kdo píše, kde mám bejt. Nechte mě, když Radovan řekne, že chce bejt na mě, v pohodě, když já řeknu, že chci bejt pod Radovanem, klidně. OK, já budu dole, ty nahoře, jo? Maso. Jo. Dvakrát maso, ber. Teďka nahoře, jo? Já budu dole. Jo. Dobrá, dělej si maso. Ty sír. Radar 3121 píše. Ne, vlastně není, dobrý. Píše. Maso. Jo, debilové, on hraje hru, ne vy. Chat, normálně, to je ten cápek, já mu dám snad moda. To je doslova novej mod. Tohle bude vlastně tvoje práce. Tak. Tady sír. A nádobí taky děláš. No jasný, no, ale já se k tomu nedostanu z druhé strany. Ne, dostaneš, jde to. Jde to, vole. Jde to ze spodu, man. Fakt? Jo. A jo, jde, ty píčo. Já čekal stream s Radovanem, ale je to pouze stream s Radovanem. No to je, já jsem, moje zklamání je nevyčíslitelné a můj den je zrujnován. Co mi podej, prosím tě? Jasný. Chat, kdo ještě je zklamaný, že je stream s Radovanem a ne stream s Radovanem? Sidol, kde jsi dol? Jo, teď jsem, vole, tady jsem Sejra, najebej ho tam. Já jdu umýt nádobí. Hlídej si ty burgery, jo? Jo, já jdu udělat sírovou objednávku. To je jako Aladin zpráva. Ne asi. Jste HIV Aladin. Jsem zklamaný, že je stream vůbec. OK, a dost. Moc permaban. Co bys si chtěl? Maso máme, tak počkej. Jo, talíře. Už to frčí. Tady. No, já si to udělám. Jasný, tady máš druhej. Potřebujeme shinasaki sír. Tady, jestli to si nakraje. Šídlo, díky moc za 5 gifty. Co ty magor? Tak kde to vázne, kurva? Tady máš hotovej burger. Nice, to je to, co potřebuji, ať máme dýško kombo. Tady máš housku, to maso je hotové. Chat, všimli jste si, že v té videohře se dost často dává dýško? Skoro jako kdyby bylo povinný dýško, co? Něco jako na streamu, ha? Kolik je tam lidí? Pár tisíc určitě. Tak já myslím, že je čas na to, aby dal každej pade. Ale to nejde, já mám minimální dono daný na 69 korun. No tady, dej mi dvakrát sír, potřebuju. A hlídej to maso, sundej to maso, prosím tě. Jo, sundám. Bulka, tady je ten vrchní ready, ten můžeš odníst. Tady je ten taky. A tenhle ten spodní taky. Odnes všechny tři. Já mám splněno, přesně, ty, Kubi. Ten už ty vole máš. Já jsem retard! No nic, nevadí, nic, jdeme pracovat dál. Burgery, mej nádobí, vole. Ničemu jinému nejseš dobrý, vole. Tedy dubu. Prostě je pomocný kuchtík, mé nádobí, vole. Dishwasher, to je tvoje zaměstnání, vole. Ale dishwasher je myčka na auta, vole. No jasně, na auta, dish. Běž si dolů! Táhni, vole, já to rade. Projdu, kurva, nestresuj. Počkej, co? Co je dishwasher? Dishwasher je, když jsi automyčka, ne?
Já to nech... Počkej, co? Já to nechápu teďko. Kámo, když jsi dishwasher, tak jsi... Nen tak, když musím. Jsi na talíř, vole, talíř nějaký. No, tak je musíš umít, ty kokotko. Dej to hnedka, ten burger můžem udělat. Jo. Musím dole. Ticho, nebo udělám tebe po streamu. Můj si talíř a ještě stihneš burger. Jo. Zrovna, hoď tam jenom to maso a housku. Jo. Tisíc, kámo, doslova to stačí. Když je talíř, ne, když je celý jídlo, ne? Talíř je plate. Není tyž nádobí náhodou. No já, no... Chat, doslova mám odevřít Google Translate kvůli vám, ha? Dobře, chat. Automička je přece car wash, ne? No tak jasně, že je, ty vole, tak asi to má car v názvu, ne? Tak já nevím, co tady machruješ, ty vole. No, když je jídlo, vole, takže dishwasher je myčka, ale dish samotný je jídlo, ne ty vole nádobí. Čet, vy jste fakt idioti. Boha jeho, normálně, fakt ty vole. Netrapošta sa. Poslední dono, dokud bude Last Game Blitz pode mnou na tenhle týden, tak na tebe seru smiley fist plácí. To se jsme už udělali, jdeme na další. Jo. Když je obojí, kam... Miska je jídlo, ne di... Kámo, čet. Nádobí jsou dishes, no ano, samozřejmě, ale ne dish. Dishes je nádobí, dish je jídlo. Myslím, nemáme zase za králem. Jo, na pokec. Good talk. Mě králi cibule a my krájíme jídlo. No, v finále je, že nakrájíš krále, no. Šídlo díky za 5 gifticovů, tady díky za 69 a šídlo díky ještě za další 69. Ta prděl pozná středověk. Chat, taky máte rádi, když se v nádobí jedete projet na myčku. Když má více významů? No. Ale ne, hradní levely, ty píčo. 820. No nic. Jaký má smysl tato hrát? No musíš udělat jídlo. Pizza a je to tady, ty vole. OK, takže těsto nožem. Těsto, ty vole, a všechno nakonec do trouby. Všechno nakrájet i těsto a pak boom boom. Ty si ale řekl, že když ošel je myčka na auta, ty idiote notli kefis. No teď jo? Nebo no, jako ne no. OK, kde je těsto? Tady. Já jsem tady zavřenej, kámo. Já vím. A to se bude posouvat ty stoly, ty nebudeš zavřený celou dobu. Ty máš dvě těsta. Nařeš mi ještě sejra, já to můžu řezat taky. Tak to nos, vole. Já jsem to dal na talíř. Jdu to nos, otroku. A vyhoď to. Rajča tam máš, huseve, dej tam rajče. Sorry, vole, vyhoď ten talíř s těstem. Ty se vyhoň. Já říkám vyhoď, ty vole. Ale to nepotřebuješ. Nebo... Máš ho vyhodit do koše. Kurva, fix do prd... Nevyhodíš ho, tady to dáš celý do trouby. Talířem? Těžko, kámo. Ale kurva, teď to tak má být. Já se teď k tomu nedostanu, k tomu talíři. Já to líbuju. Ještě jedno. Kámo, poslouchej mě. Já jsem dal omylem... Ráďo. ...těsto na talíř. Ráďo, to těsto má být syrový. Ty tam na to nasekáš... Ale nemá být na talíři do píči. Může být, talíř může do trouby. Nemůže ne, nebo může? Může, kámo. Kámo, kdy naposledy jsi nedával talíř do trouby, doslova může být. No v téhle hře nikdy zatím. Ne, kámo, teď je to talíř, ty vole, ten je v pohodě, ne, to se nerozjebe. Ne, počkej, nemůže být, máš pravdu. Vole. To on mi prasknul, to je keramika. Já se bavím s lupákem. Tam musí být na plechu. Nevadí. To se může stát každému. Shodneme se na tom, že jsi to posral ty a prostě ale to čet, co přehlídneme. Dishwasher byl vždycky myčka out, jste fakt retardovaný kap. Ty jsi takový, chat, no má já dost. Ne. Ne, moji rodiče nebyli sourozenci, proč se někdo ptá? Tak, talíř. Boom, a kouzelníkům.
To je Harry tam. Potter sequel. Bacha, bude se to kouzlit. Já vím, bude se to kouzlit, no. Teď to musíš vzhlednout ty a dovíst to. Já ti to tady nařežu. Už se ožera, vypni stream. Moc dejte perma Van Hellworkerovi, 666. Tady máš jednu hotovou pizzu, dej do trouby. Tak to pizzu vyndej. Jo, vyndám, neboj. To můžeš asi zrovna... Jo. Tady si ještě mají nádobí, kluku. Kurva, já jsem to hodil, sorry. Dobrý. Chat, ale ta hra je těžká, vy tomu nerozumíte akorát. Jste akorát hejteři. Dej to nahoru, odnes to nahoru. Talíř. Odnes to nahoru, nejdi si u talíře. No tak je musíš umejt, ty vole, jo, tady jsem, jo. No taky tam hoď jenom, teď tě to stejně vyšoukne. Vem ten, umej ten talíř a dones to nahoru. Jdu. Kurva, sorry, já to házím, já nechci. No, hoď mi to zpátky, ideálně. Miluji, když moje jídlo, ty vole, potkalo celou podlahu v kuchyni. Takže nezapomeňte čedit. No ne, tohle do pece. Utéct do myčky out, musí to být na talíři, jinak ten talíř nebude umytej. Když si odevřeš dveře u auta, tak si umyješ i nádobí. Potřebuju... Talíř do píči. Já vím, ček, tak už to nesu. Ale mě to vypojilo ze hry. A kamo, ty jsi tak unlucky. Já to dohraju bez tebe, neboj. Já tě nepotřebuju. Já vím, že ne, vole. Moment. Chat, sledujte. Se šoupne. Čum. Boom. Bim bim bam. Ne, talíř ne. Kurva, proč? Kámo, to je tak broken ta hra. Aha, to není. Co? I to je? Proč to trvá tak dlouho? Jste v bráško, sekla jsem se v myčce na auta, pomoz mi ven. Jste v bráško, vám to jebe dneska čet. Kurva, to už nestihnu udělat další snack, další lahodný pokrm. Unlucky, no. Tyve, jak dlouho jebe ten sýr? Kámo, jak dlouho to trvá nakrájet sýr v této videohře? To je v píči, ty vole, máme 650, to je na hovno, potřebujeme 800 nebo kolik. Jako dvě hvězdičky bez radovaná, to není zase tak špatný chat. Tux pade díky za 69, Argonaut díky za 8, Tula More díky za 69 korun. Bráško, prosím, zasekla jsem se v pračce. Počkej, pračka, to jsme zase někde úplně jinde. Já myslím, že řešíme automyčky a klasický myčky na nádobí. Doslova pračky do toho netahej, kámo, to je úplně separátní druh. To je něco jako jiná rasa. Ráďo? Tě jo. Proč hraješ za N-bombu kuchaře? OK, chat, permaban, tady je z toho cápka. Moc, zabanujte občanská výchova. Rasisti jsou fakt všude, kámo. Nemůžu být černoch a zároveň kuchař. No jistě. Tam. Let's go. Ty vole, já nevím, jestli budu dát ještě dalšího panáka, už teď to začíná být docela zlý. Nechcete dát něco jiného? Já musím uvařit pizzu, more. Dokud ji neuvařím, tak jsme tady neskončili.
Dáváš tomu kuchaři výplatu, jestli ne, tak si ho trokáš. Chat, vy zase... Ten kuchař, vole. Chat, tohle je videohra. Tohle je doslova videohra pro děti a vy klasicky zase jenom řešíte rasové otázky, jebe vám? Co budeme řešit dál, kámo? Kdyby tady byla Tesla, koho srazí jako prvního? Pizza se peče? No teď to jsem řekl. Vy jste fakt delusional. Ruby. No, běž dál. Cordus sledoval své tvrdé ohambí, které bylo schované pod kalhoty, když v tom přišel Agraeus, jenž si všiml té obří boule, páni, to je ale tvrdá klobása. To teda musí je. Na ní sáhnout. Dej mi talíř. Aby vlhké a ruhé se zdály. Nech to tam. A tady. Vydání tu druhou, nice, tady máš druhou. Na to se můžeš zeptat Resta, koho srazí prvního. Ne asi, koho Rest srazí ve svojí nový Tesle prvního, tak to použijeme na Elonovy výzkumy. Nebude už hororovka, pusinka, srdíčko? Nevím no, jako, nechci asi hrát hororovku pro někoho, kdo používá tolik pusinek a srdíček. Jdu nalazit stream za rasově nenávistnou hru. Kamo, teď tady můžou... Však tady můžou... Těsto, sír. Jo! Nech to tam, jenom dáme těsto, sír a to pak umyju. Na, tady. Chat, já nevím, co máte proti té jistýře, teď doslova tady může vařit každý. Pojď do trouby. A těsto, sír zase přines. Počkej, já jdu vodný stůl do objednávku, ty opice. Tohle jste ready? Jo. Do trouby. A tohle, jo. Do piče. Kdyby já to těsto vezmu. Jo. No, najbej to tam. Umí si jedna? Dělej, vole! A co těsto? Dělám? Joha. Na, dej to do trouby. Hodnej homeboy. Chat, vy jste fakt čuráci. Já fakt na to jebu, já vypínám stream, kámo. Tej talíř. Teď se to stvrtává. Tej talíř a odnes tu, hotovou. Vy jste zase rasisti. Přines těsto a přines sír. Už počkej, už se to ty vole. A tohle hoď. Ne, já to budu mít, vole. Já umyju tvoje špinavý péro, jestli nezavřeš hubu. Přines těsto. Teď to dohromady a do trouby. No tak však už. Těsto, sír. Jo, počkej, kámo, já musím taky odníst ale tu objednávku, zatímco ty si tam honíš péro. Čum, bum. No, čum, vole. Ty jsi retard, ty jsi, vole. Ej, fakt seriózně. Prostě měl jsi jednu práci, retard. Ty vole. Jasně, čum, bum, vole. Ale... tak... Čum, bum, jsi tady prostě... Jsi jdu přiteplit, vole. Tak ale... No jasně, vyhoď mě od nádobí. Piješ si zpátky k tomu těstu, vole. Jo, to řežu. No, ty vole, jsme ztratili kolik, ty vole, 20 sekund. Stačí 8 stovek, to už skoro máme. Přines těsto. Já... Už to... Ne, těsto, vole, ty jsi... Kámo, ty jsi taky debil, ty vole, já ti fakt rozbil tlamu už. No do trouby, vole, radši sír do trouby, vole, no. Těsto ti chybí, že jo? Ne. No, dej mi sír, jo. Pohodinda. Raul! To si stihnu. Můžu! Je to tam, máme to. Let's go, rádio, 3 hvězdičky, kámo. Je to tam. Kokonate díky za 69, metiky díky za 28, tuxpe díky za 69. Ty piču, já jsem ožralý, kámo, dáme dalšího. Tak dáme. Oh, nice. Dím se, jestli ještě nedostal ban za rasistický výlevy. Ale, ty vole, to děláte vy, já prostě doslova jsem absolutně nejhodnější člověk na planetě. Jo, respektuju. Rasistický výlevy má chat zatím. Ne, asi, přesně, chat může za všechno.
Vojta po dnešním streamu? OK, tak tohle je food porn. Oj, dáme rychlýho panáka a rychlej další level. No já nevím, jak moc můžu být rychlej, ale dobře. Se to bude jako v posteli, tak už jsme ten level udělali. Jsi fakt kokot vyjebanej. Já asi přijedu a udělám tebe, kamaráde. Já jsem v karanténě. To mě nezastaví. Budeš muset zavolat Benga, aby mě otrhli od tvojí prdele. Tak. Tak na zdraví. Ragnar, dík za 16, čau, Vojtichu, doufám, že si užíváš peníze mého přítele Lulv. Ne, asi je to a fakt dobrý kámo. Autobus přijel na nástupiště, lidi vystoupili a já si říkám, jespičo, zdvihnul jsem se, zeblil jsem se tam úplně, letělo to jako skurvená scéna z Vymítače ďábla, prostě to tam bylo všude, jo, takže teď prostě, zeblil jsem ten skurvený autobus Agrpuke. To bylo 2.18, ty vole, ne, hovn, ty vole, kdy byl? Ne, to bylo 2.17, máš pravdu. Jsem se zabil jak čurák, ty vole, když jsem jel na Blavikon. Protože hádej co, předtím jsme hráli s Radovanem Until Dawn. Rádio, pamatuješ si to, jak jsme 2017 hráli Until Dawn, ještě s mým bratrem. Já jsem se vožral jak totální kokot. Ty jsi mě nechal... jsme to hráli až na tvý narosky. No, ty jsi mě nechal spát pod stromem, teda pod stolem. A já jsem potom se probudil úplně na sračku, kámo, z kocovenu jak debil. Já říkám, ty vole, já nejedu. Máma mě viděla bledej jak debil. Ale pak jsem si vzpomněl, ty vole, ale kurva fix, ty vole, já už jsem slíbil, že tam dojedu. A je to Blavikon, ty vole, to je Zaklínač, kámo, já tam musím být na tom eventu, já jsem si ho chtěl užít. Sednu do autobusu, říkám si, pohodinda. Ty pičo. Už 2 minuty mě dělili od Černáku. Jenom 2 minuty od zastávky. Fakt 2 minuty. A přesně v tu chvíli jsem se probudil. A samozřejmě instantně se to ve mně zdvíhlo a ty pičo. A teď neměl jsem nic, žádnou tašku, nic. Přemýšlím, jestli si nableju jako do mikiny a vyhodím ji, ale venku byla docela kosa. Tak jsem začal blejt na ty sedačky, ty vole, ještě jsem seděl sám. Vyblil jsem se prostě v tom autobuse jak totální prase. Celý kámo, kalhoty, děláme hru o jídle, ty vole. Celý kalhoty poblitý, ty vole. Já jsem vystoupil. A říkám, hele, udělám dobrý skutek, nebo řeknu to řidičovi a jestli tam má hadr, tak to uklidím. Přijdu k řidiči, zeblitý kalhoty a říkám, pane řidič, já jsem to fakt už nevydržel, kámo, já jsem se poblil jak kokot. A řidič, ty jsi asi úplný čurák, ty jsi mohl dát pivo předtím a místo toho mi pobleš bus, já ti to nemůžu nechat uklidit, já jedu za 2 minuty na další zastávku, ty idiote retardovaný, teď to musím mít já, píčo skurvená a odjel prostě. A já, tak nic no. Vyzvedl mě Jay a jeli jsme koupit kalhoty, protože ty svoje jsem prostě hodil do kontejneru zeblitý, takže mě nabral a já jsem v jeho autě seděl jenom v trenkách a přijdu do nákupního centra jenom v trenkách si prostě koupit kalhoty, protože žádný nemám. Jo, ty byly časy, ty vole, to byly časy. Jsi ještě byl schopný ožrat. Drž píču. A prdel pozná středověk. Budeš muset, ty můj zajíčku. Počkej. Kubiš píše, dej mi VIP. Kubiš, já nevím, jestli si zasloužíš VIP. Chat, myslím, jestli si Kubiš zasloužíš VIP. Ještě ne, ty vole, to nejde po jednom týdnu VIP, vole. Já než jsem dostal VIP, tak jsem tě znal 25 let, ty vole. Teď mi ani není 25. No tak uvidíš, jak je to hrozný. Kubiš, hele, jako jo, dal si tady 100 sabů a jako... 100 000 donatech, ale já nevím, ty vole, jestli to jako je na úplně na VIP, hele. Nevím, no. Možná až budu úplně na sračku, tak ještě přijď a pak ti asi jako... To možná dám, no. Slyšel jsi u novýho testu na covid, ti strkají ucho šťovr do penisu? Já jsem slyšel, že v Číně testou na covid, že análně. Tak strkají ti penis do análu, jo. Jsi kokot. Ne, oni nejdřív strčej ucho šťovr do péra, pak to péro do análu a pak máš nejpřesnější test. Nejpřesnější test. Tam by si už ty nebyl pozitivní. Ale pak to není už, pak ti ještě vytestujou zrovna i na HIV. Jo, kéž by se toho dožil Freddie Mercury, ty vole. Ne, jestli tomu by to možná zachránilo život. Já to mrdám, vole, já vypínám stream, kam já končím.
Dneska to bude zlý, ty vole. Jste fakt retardí. Za to můžete zase klasicky chat, kámo. Zase klasicky. Já jsem byl ready udělat si wholesome, klidnej, ty vole, skoro až charitativní stream se svým kamarádem, Ráďou, uvařit pár dobrých jídel, pobavit se, haha, jo. Ne, ty píčo, chat prostě. LOL, je čas řešit rasové otázky, homosexualitu a HIV. Vojto, prosím tě, běž srazit nějaký černochy v Tesle. Klasický rasistický ofenzivní chat, no jistě. Hail to the king, baby. Moc díku, díky za 29, díku. Tak, každopádně ještě jednu na Kubiše, Kubiš, tady máš panáčka na sebe, díky bráško. Proč hraješ tuhle sračku? Drž piču, vole, ani tady nemáš follow, vypadni permaban. Bana, dej mu bana, ty vole. Hrozný, kámo, fake účty, ty vole, vytvořený jenom pro troll zprávu. Let's go, potřebujeme 5 kilo. To je fakt smutný život, co? Ne, no. Prostě představ si, že máš sobotu večer volnej. A jediný, co tě napadne, je udělat si novej Twitch účet, aby si někomu napsal sračku, ze kterou dostaneš permaban. Krávo, já jdu dělat masa. Jo, tady musíš. Jo, ty to nedáš. Report. Já jdu dělat masa, vole, ty jsi starý o ostatní. Co takhle, já udělám ten druhý burger. Ne, já dělám masa. Tak já dám všechny, jo, tak ty dělej maso a já dám všechny bulky a salát. Na ty talíře rovnou, co ty na to? Jo, to ti právě říkám. No ale co ty na to? Ty schody se budou přesouvat, kámo. Ty schody jsou magický. No, jsi debil, no. Oni zmizeli pode mnou. No teď jsem ti, teď jsem tě varoval, ty koko. Radovaný, já potřebuji maso, něco odehrát a mám rád svůj žaludek. Maso. Já hraju s mentálně postiženým člověkem. Neslyším! To je debil. Moc, Perman, zapomeňte všechny donátory. Já neslyším. Netkyně, jo. Cože to si děláš, prdel, ty úchyle. Zde se spadnu. Tady je výdejní okénko. Chápeš? Výdejní okénko, jakože korona. Já jsem dneska tak funny. Ty mlze, než kdekoliv jinde. Jsi retardovaný? Hej, ty fakt, ty musíš, ty vole, celý život prostě procházet s tím, že schováváš svoji retardaci, ty vole. Jak to kurva dělá? Hej, já jsem dostal achievement v té hře. Že se umím poteleportovat. No. A co potřebuji, Sejra? Musím říct, že The Medium vypadá moc dobře, ta mechanika s dvěmi světy je zajímavá a zábavná, co zatím na to říkáš ty, pan Vojtěch? A včera to bylo jako v pohodě, ten začátek byl fakt jako kurevský, atmosférický, ten soundtrack super, ale pak ten samotný gameplay včera mě jako zas tak moc nenatchnul. Trošku se to táhne, ale tak uvidíme. Jsme v půlce té hry, myslím. Vlákně. Je to takové médium. Če, držte píču. Kámo. Dal by se říct, že ta hra je médium. Lololololol. Dej mi moje internetové body, jsem tak funny. Podle mě by si měl zvážit. Máš dvě hotový masa. No já, ale kde je nádobí, píčo? Jo, tamhle, už vidím. Čekaj, já dojdu proč jíst tvý talíře, vyndej to maso. Ty pičo, ty teleporty tady jsou šílený. Tady máš. Potřebuju bulku a sýr. Tady máš housku s masem. No jo, ale já potřebuju sýra. Jak ta objednávka propadne životem, tahle poslední. Tady hoří maso, dobrý, zachránil jsem ho. Je to tam. Bulku s masem, jo, to je tady, tak to si vezmu a dojdu tady, to jsem na odevzda. Není tam palíř. Je, už jsem ho tam dal. Já jsem jeden krok před tebou. Tady jsou dvě hotové masa, takže potřebujeme dvě bulky. O jednu a ještě jednu se sýrem. Jsem ti sýr, jo? Ne, ty vole! Vem to maso, já jdu nakrájet sýr. Já, to už je v píči, to už se stínem. No i když, počkej, ještě možná, jo. Jo, já jdu pro maso. A, rychle. Počkej, proč maso? Já to nechápu.
tady máš dole sír. Počkej. Tohle stihnu. Aaaa, jsem se portnul zpátky. Dobrý, je tam dýško, 460. Hodím ti to, hodím ti to, to, by, to, to bys to chtěl jíři. Mám v píči, mám v píči, máme to, máme to, máme to. To zastrounul ty schody. Ne, my to nemáme. Jedno žrádlo blbý, ty vole. Kámo, my jsme retardovaný. No to, a to jsem měl donést ty a ty jsi spadnul na těch schodech, měl jsi jít portálem. Kdybys to tam donést, tak to máme. Já jsem to tam chtěl hodit, ale ono to nešlo hodit. Kámo, nemůžeš hodit ready jídlo, ty kretén, kdy ti to říká, že můžeš hodit jenom raw suroviny.